Čau, tady Jirka a vítám vás u dalšího dílu z naší společné série The Office. Děkuji vám moc za ohlasy, které byly pod minulým videem, za všechny ty komentáře a lajky. Máme tam přes 20 000 zhlédnutí, takže díky moc, že tady tu sérii, kde vlastně si předěláváme a stavíme naše nové kanceláře, vás baví a že ji sledujete. Pobavil mě komentář, který tam byl, že předtím jsem si stavil věci v Minecraftu, teďka to dělám v realitě, tak radši bych se vrátil k tomu Minecraftu, teda musím říct, protože sakra, tohle je extrémně náročný. A já jsem byl teda teďka 14 dní na dovolené, takže jsem se vrátil zpátky, teď zase mám energii to dotáhnout, aby jsme do konce srpna se mohli přestěhovat. Už se finišujou poslední věci, některý se zase protáhli kvůli prostě komplikacím a kvůli tomu, že prostě ty řemesla potřebují mít nějaký svůj čas, aby to prostě všechno bylo udělané kvalitně, aby to prostě fungovalo. To jsem tušil, ale dá se tady být i bez toho. Ale jsou věci, které prostě je potřeba dodělat. A víte, jak se to říká? Doma jste tam, kde se vám telefon připojuje automaticky k Wi-Fi. A dneska tady přišli chlapi a zapojou Wi-Fi. Bude jim to pár dnů trvat, protože je to velký objekt a bude tady hodně vysílačů a tak a datovek, ale na konci tohoto týdne, možná na začátku příštího, takže v dalším díle určitě už bychom měli mít Wi-Fi. To znamená, že jdeme do finále. Máme tam světla, máme roztáhnou elektriku, máme to plus minus zapojený, chybí tam zase tak den práce. Všechny ty věci jsou tak těsně před dokončením. Jediný, co se teďka posunulo, tak je truhlář, který prostě se teďka musel posunout a zase o trošku díl, protože já chci tady nechat udělat velký úklid a dodělat poslední nátěr podlahy, to se bude dělat všechno příští týden. No a truhlář tím pádem nemůže přijít tenhle ani příští týden, protože bys to nestihl, bude to nějakou dobu dělat, takže ten přijde až pak a pódium se bude dodělat. Ale jsou tady velké změny, na které se půjdeme společně podívat. Všude už je finálně vymalováno, už jsou hotový tady truhlíky, aby se do toho dali dát už jenom ty krabice s kytkama, takže ty budu taky tenhle a příští týden řešit. Máme všude už namontované dveře, všude už je elektrika roztahaná, takhle i ta přiznaná, protože to jsme čekali, až bude udělaný finální nátěr. A tady je pořád moje nejoblíbenější zasedací místnost, největší. Jo, jo, jo. Pěkně, pěkně. Tady si necháme ještě udělat nějakou stěnu. Uvidíme si televizi a tak. A tady takhle pěkně okno. Už máme i, to nejsou odkladače tady na limonády, ale tohle tady máme radiátory. Ty už jsou taky namontovaný. Jsou jenom zakrytý, pak se odkryjou, ale už jsou i funkční. Takže to je super. A tady, když vám ukážu, tak podcastový studio pěkně. To je tady. Dobrý den, vejdete. A my máme už i světla. Samozřejmě tady se rozsvící jenom v tomto jednom prostoru. Tady je okýnko, aby jsme viděli, kdyby se náhodou nahrávalo. A tady máme další světlo. Tak, tady je nějaká zářivka, která ještě přijde do prostřed. No, začíná to vypadat hezky. Akorát teďka řeším nábytek sem. Potom nějakou akustiku, osvětlení, tak aby se to dalo fakt použít jako nahrávací studio. Ale tady to topení, tady prostě, mě tady tak zavazí to topení. Prostě tady mohly být tak hezký poličky. Plně mě tady prostě ser. Nechci ho tady to topení. A prostě mi ho sem zase přidělali. Já jsem říkal, že tady nechci, a mám tady zase přidělaný. Tady potom řeším, že se udělá nějaký stůl jako režie. Takže tady bude takhle dlouhý stůl, nebude se dát došáhnout až dozadu, tam budou poličky, ale už je to tady ready. Už máme zásuvky, světla, no, podcastový studio i s dveřma takhle. Mně přijde, že jak jste tady namontovali ty dveře, tak to hned vypadá zase větší. To je normálně neuvěřitelné, že já tady zasnu, ale zase to vypadá normálně větší, všechny ty místnosti. A to i tady, ne, když vejdu sem, tady je teďka vlastně, jo, počkej, tady musím taky zasnout. Sakra.
Když vyjdu sem, tak tady jak jsou vlastně, tady jsou dveře do studia, tady je uklidovka, záchody pánský, invalidi a dámský, tak taky to vypadá najednou větší, jak jsou tady ty dveře, ale když se půjde sem do toho studia, tak prostě neotevřete a tuf, nazdar. Až tady bude ten, tady až bude ještě daný ten závěs těžký, tak pak ještě vyjdete sem a tady budete mít fakt velký studio. No, prostě jdeme do finále. Akorát se sem ještě budeme muset fakt přijít a udělat ten velký finální úklid, to znamená umýt okna, umýt podlahy a pak se můžou udělat vlastně to, že se všechno už tady vlastně odkryje, už tady bude začít jako i nějakým způsobem fungovat a stěhovat třeba i nějaké věci, které potřebujeme postupně začít stěhovat z těch kanceláří, kde jsme dneska, ale ty okna jsou prostě úplně špinavý a to se musí prostě všechno vyčistit, jo, tady. Protože jinak se tady furt do nekonečna bude prášit a může se to dělat furt dokola. Pojím, ale hrozně se mi líbí tady ty detaily, jak je to natřený. Tak se mi líbí, jak tady prostě se udělal ten vlastně tady ten okraj pěkně. Prostě to je super to nonsto. A ty záhony. Bude se dát na tom i třeba sedět. A zároveň se mi líbí tady ten detail, jak tady z toho vystupuje ten beton. To je prostě... nemůžu se na to vynadívat. Pojďte se podívat tady do kanclu. Tady už taky řeším nábytek. To je tady. Tak, tady bude taková ta předsíň. Ta železná stěna, co bude tady, a to okno a dveře, tak jsou už teďka ve výrobě. Chlapi akorát mi dneska říkali, že už to finišujou, že ještě tak 4-5 dnů a pak to půjde do lakovny, tak uvidíme. A tady potom bude velký stůl pracovní pro 4 lidi, zase nějaká možná stěna, možná televize, nějaký gauč, uvidíme. No a tady je pódium. Už je natřený pěkně, na bílo, jak jsme chtěli. A na tohle potom od truhláře přijdou jenom ty desky, co jsme si ukazovali v minulých dílech. Kdo jste neviděli, tak se můžete podívat, ale vidíte, že už to máme udělaný omítku. A už to má tady normálně i nahoře nátěr, takže se tam dá umístit pěkně ten to pódium, ty dřevěné desky. No. Já musím teďka začít řešit ty kytky. Ty budou tady do těch truhlíků všech. Ve formě toho, že tam budeme mít přepravky, to potom uvidíte v dalších dílech. A vlastně do toho se zasadí ty kytky, aby se daly i přesouvat a přemysťovat. Takže by to měli v pohodě. No a dneska tady dotahujou ty datové kabely a chlapi už přišli, jak jsme měli minule, že sádrokartonáři nám nic neřekli a zaklopili. Tak vlastně jsme dneska tady chlapi přišli a tamhle už nic není. A už to máme stažený tady dole. V každé místnosti pěkně. I tady to stáhli, datovku. A tady je taky už datovka. Líbí se mi, to je taky novinka, od minula už máme světla. A vlastně líbí se mi, jak jsou nastřelený, jak ty datové kabely, tak ty od těch světel, toho stropu. Jako, jo, to prostě vypadá tak super. A děláme to jednak kvůli tomu, že to hezky vypadá, nebo mně se to teda líbí. A druhá to děláme kvůli tomu, že to prostě je takhle zorganizovaný, no. Prostě můžeme to pak si s tím hrát, různě upravovat, když bude potřeba. Není to nikde úplně schovaný v žádných zdech. Snažili jsme se to co nejméně schovávat a co nejvíc přiznávat, protože se to prostě k tomuhle prostoru hodí, jo. Tady vidíte ty světla, raster těch světel, zase už dostalo se jiný feeling. Zároveň máme tady novinku v podobě těchto světel. To jsou vlastně světla, které jsou potom nad stolama, které tady budou. Jo, takže teďka už se si může člověk líp představit, když tady ukážu. Takže tady budou dva stoly, tady budou mít vlastně spojený a jeden stůl bude přidažený tam vždycky. Jo, takže takhle to tady je vymyšlený a to stejně je tady na té druhé straně. No. No a samozřejmě bez čeho se tady nedá žít, tak tada, nazdar, toalety. Čau. Tady máme takhle zasazený zrcadlo, to chci ukázat, pěkně lícuje s tím obkladem. Bylo přesně vynechaný, tak aby tam mohlo být. Tady zase dveře, záchod. A tady, abych vám dokázal, že jsem na pánských, pisoár. No. Tady je umyvadlo, pěkně. Na obrovské mýdlo,
tady jsem já spocenej, protože tady je teplo. Nazdar. Tak tohle je update našeho projektu The Office. Hodně věcí, co tam je, tak třeba není na první pohled vidět, jako jsou ty světla. Prostě už to nejsou tak výrazný změny skokový. Myslím si, že nejvýraznější změna potom bude, až tam přibydou ty železní příčky s těma sklama. A až tam udělá to pódium a samozřejmě až se tam nastěhujeme. Na druhou stranu je tam plno věcí, které já vidím. Prostě přesně ty vypínače, zásuvky, internet. Prostě to je věc, která třeba není úplně vidět, že to prostě jenom je další kabel, ale prostě ty lidi tady musí prostě 10 dnů tahat a chystat. Prostě trvá to. Takže jsem rád, že to je hotový. Seřízený dveře, funkční. Ještě se musí samozřejmě dodělat, ale začínám z toho mít fakt dobrý pocit. Když jsem se včera vrátil z dovolený, tak jsem byl takový trochu smutnej, že to ještě není hotový vlastně, že jsem čekal, že už to fakt budeme mít toho třeba 15. srpna hotový, ale teď jsme to fakt rozplánovali den po dni, jak to všechno bude probíhat a jaký profese nastoupí a prostě příští pátek už bychom se měli stěhovat, takže vy to můžete sledovat, uvidíte, jak to bude. Některé věci se budou pak domontovávat po tom, co tam my budeme už fungovat, ale to nevadí, protože všechny ty profese, které budou fungovat pak, jsou zvyklí fungovat normálně v obytných prostorech, v prostorech, kde normálně se pohybují lidi, takže by to neměl být problém. Přemýšlím, jestli jsem vám chtěl ještě něco říct. Důležitýho. Jo, chtěl jsem vám říct, vlastně teď jsem tam směl. Hledáme recepční, hledáme někoho, kdo by, protože budeme mít teďka takhle velký ty kancly a budeme potřebovat někoho na back office. Takže hledáme někoho, kdo by chtěl sedět u nás na recepci a starat se nám o všechny tyhle ty administrativní věci, zařizování zahradníka, domlouvání, kdy přijde uklízečka a tak dál. Takže tohle to teďka scháníme, máme na to vypsaný, jak se tomu říká, ne že životopis, ale no máme na to prostě vypsanou volnou pozici, že hledáme takového člověka, nábor. Tak kdybyste o někom věděli, kdyby někdo chtěl tady nám dělat recepční, tak budeme rádi. Dám vám odkaz dolů do popisku, ať se o tom dozvíte víc, protože vím, že Nikča k tomu něco připravovala, takže to vám tam dám. A moc vám děkuju, že sledujete tyhle videa. Můžete napsat třeba nějaký dotaz dolů do komentářů, já vám na něj odpovím v komentářích, anebo třeba v příštím videu, protože teď už ty změny nebudou tak velký, protože do příště tady hlavně uklidí a vlastně udělá se další nátěr a začne se to připravovat na to nastěhování, takže můžeme příště udělat takový Q&A, takže pište dolů dotazy. Zapomeňte dát like a odběr, ať vám neunikne žádný další video z téhle série, ať vidíte pak ten finální výsledek. Nejvíce těším na to, až budu dělat video před a po, až to bude celý hotový. Tak jo, mějte se hezky. Čau.